Vydržíme to? Kde to je až? Ne. To je zahrada, uvidí, jak je to dobrý. Já nemůžu vlastně vidět. Píčo. Tak se to balí. Ale tak si tam mají něco slepé místo, nemůže si z něho. To vydržíme. Píčo. Připravte si mutínka. Ještě ne, až se zastavíme. Já se otevřu, musím otevřít, aby to šlo fakt všechno najednou. To tady ani nejde, vole.